Já doufám, že nás přijde podpořit. A že nás dneska kluci naladějí, aby jsme samozřejmě měli lepší náladu. Šestá minuta, vidíme první branku dnešního utkání. Střílí hráč od Nelska, na 14-minutového kopu, Komárek. Stav utkání, kopaní na Nelesko, 0-1. To znamená, náš domácí tým skoroval a branku střelil na 2-1.